proběhla v pořadí už zhruba 10. veřejná debata na téma Kostelíček. Myslím si, že to je velmi důležité, protože Kostelíček je skutečně významným místem v rámci Líšně a my jsme chtěli prosadit a prosazujeme v tomto místě pořízení regulačního plánu. Součástí toho regulačního plánu je samozřejmě souhlas vlastníků pozemků a my jsme začali spolupracovat s Fakultou architektury Vysokého učeního technického na projektech, jak by mohl tento regulační plán vypadat. Na podílním setkání studenti představili svoje seminární práce lidem, kteří přišli, a to proto, aby věděli, jak pracovat s motou, co to obnáší, jaké jsou možnosti toho území. Myslím si, že to, co bylo nejdůležitější, je, že studenti představili občanům skutečnost, že nejenom hustota zástavby, ale především její charakter, její rozvolněnost může být velkým přínosem pro Líšeň. V roce 2014 městská část ve spolupráci s veřejností požádala město Brno o pořízení regulačního plánu. Jako součást tohoto opatření jsme požádali také o stavební uzávěru, která má toto území ochránit předtím, než regulační plán vznikne. Velmi dobrou zprávou je, že Komise rozvoje města Brna podpořila pořídit stavební uzávěru v lokalitě Kostelíček. Myslím si, že to je průlomové opatření, po celé republice jsou stovky stavebních uzávěr a chrání určité cenné území. V Brně by to byla první stavební uzávěra po 20 letech. Pokud Rada města Brna potvrdí rozhodnutí komise o pořízení stavební uzávěry, tak máme velkou šanci pořídit regulační plán, které toto území uchrání. Myslím si, že jedním z důležitých faktorů, proč se podařilo prosadit jak pořízení regulačního plánu, tak pořízení stavební uzávěry, je spolupráce radnice s veřejností, kde bych vyzvihl práci paní Pavly Dombrovské a paní Svobodové Lacinové, kteří petici v roce 2013 organizovali.